Jede. Protože je poslední, protože jsme to posrali. Dole, tak to bylo dobrý. Pozor, nechytám, nechytám. Jo, dobrý. Headshot, vole. Co to bylo, ty vole? Bachat na ty okna. Krve jak zbravka na zdi za ním, ty vole. Ještě jeden. Jak mu to vždycky celý hlavu, ty vole, úplně to. Máš to jo. Super. Ruka tady leží. Ustřelená. Bašni ho, bašni ho. Bašni ho. Dobrý, ještě jeden nalevo hned, jo. Ty vole. Jak se rozpad úplně, ty vole. Jo. Bašni ho, bašni ho, bašni ho. A ty už